nesmírně vážím, tak proto budu volit i tuto cestu. Rozhodně to není z nějaké neúcty. Naopak, mé náctileté, já tomu stále nemůžu uvěřit. Budu určitě moc ráda. Nicméně, ty jsi s Jaromírem strávila zhruba 6 let. To už je obstojná doba. Jaký Jaromír je? Jak na to vzpomínáš? Je to samozřejmě už celkem dávno. My jsme tady teďka probírali před vysíláním ještě nějaké společné vzpomínky tady s Čužáčkem. Hezký. Tomu věřím. Jarda je samozřejmě obrovská osobnost, to v první řadě. Je to člověk, který má smysl pro humor, jak tady před chvílí zaznělo, má obrovský srdce. Já nevím, co byste ještě rádi jako věděli dalšího. Mě by třeba zajímalo, když jste se šli projít, jak byli kolem vás okamžitě fanoušci? Měli jste vlastně vůbec chvilku klidu? Asi okamžitě úplně ne, ale samozřejmě, ať už je to v Čechách nebo v Americe, kdekoliv v zahraničí, tak ti fanoušci ho poznávají. Ale musím říct, že v té Americe to bylo vždycky takový příjemný, že oni jako přijdou, oni jsou zvyklí vlastně, u nich je to běžný na denním pořádku, že na ulici vám něco pochválí a tak dále, takže i za něm vždycky přišli a jsem tvůj velký fanda, prostě jsi skvělej, třeba ho i tak jako poplácali po rameni a šli dál, že vždycky jako vlastně vyřkli jenom nějakou tu poklonu, nebo se ho zeptali, jestli se můžou vyfotit, jestli mu můžou potřást rukou a hned odešli, že se snažili jako vlastně mu nenarušovat moc dlouho to jeho soukromí, ten osobní prostor. Ale že by se hrnuli nějaký davy, samozřejmě po těch zápasech na něj čekají jako davy fanoušků, který čekají na fotku, na podpis. Takže... Lubomíre, je až neuvěřitelné mít vedle sebe člověka, který toho s Jaromírem prožil tolik. Já jsem si tady vypsal takových pár bodíků. Tak jednou ho prý v Pittsburghu honilo 6 policejních aut a kvůli vlasu mu nadávali, že je holka. Je to všechno pravda? No, asi jo, ale já jsem zrovna přitom nebyl. Jo, ale já jsem honil Jardu pořád, když to tak vemu. Ale já mám rád, jak jste to říkal, mám radost, že tady je jiná, která se mnou prožila celý New York. To je krásný, doopravdy. Já na ní prozradím, protože ona věděla, že rád kouřím, tak... Kvůli mně si taky koupila bílý Malborky a ve 22. patře na chodbě se mnou soucítila, kouřili jsme. A u ní bylo krásný. No Jarda nepoznal, no nebo zrovna neměl ty čichový orgány v pořádku. My to uměli dobře zamaskovat. My jsme to uměli zamaskovat. Já samozřejmě, abych to urovnala na pravou míru, protože mý rodiče jsou nekuřáci a úplně tomu nefandí, tak samozřejmě... Jako svátečně, jednou za čas jsem Lubu šla podpořit, aby tam nebyl sám, takže jednou za čas jsme si na tajňačku takhle spolu zapálili. A... Vy jste mluvil, že Jaromír Jágr není příliš dochvilný, což dokládá i ta historka o tom, že se na něj dokonce čekalo i v Bílém domě. Samozřejmě, to je Jartový Jirka, že jako dochvilnost není jeho silná stránka, protože on přišel i pozdě, když byl prezident Havel u Clintona a tam měl sedět s nima u stolu a nebyl přesnej, tak tam posadili toho Henry Kissingera, to byl ministr zahraničních věcí a on seděl zatím v tom předpokoji. No a až pak, když Clinton se zeptal pana prezidenta, tak mě ukaž ten český klenot, tak pak tam byl, no. Ale já mám radost, že vás přerušuji, já mám radost, že je tady Jirka Šléger, protože my jsme všichni spjatý tak nějak s tím Jardou. No, přesně tak, já bylo záměrně. Jinak bychom tady nebyli. Ano, a já teda to trošku otočím rovnou na Jirku, protože vy jste nám před vysíláním říkal, že právě tu nedochvilnost, to jste vždycky odskákal vy. A tak my jsme spolu jezdili na zápasy, takže já jsem ho vozil k letadlu a samozřejmě Jarda měl vždycky čas na všechno a pohodě a to stihnem. Takže když jsme přišli pozdě na to letadlo, tak samozřejmě on prošel a já jsem to dostával pravidelně, kde jsme, co to má znamenat, proč jsem přijel pozdě. No ale to, na to si člověk zvykne, protože pak přišel ten zápas a on tam dal ty dva góly a na všechno se zapomnělo. Lubomíre, já se trochu ostýchám zeptat, ano. Ale která je vaše nejoblíbenější historka s Jaromírem? S Jaromírem, no, nejoblíbenější historka byla, když jsme byli v kasínu po utkání v boxu Holyfield Tysona a tam se stala přestřelka, kdy jsme byli 4x pod stolem. Jo, a to bylo, já si pamatuju, tam ležel Američan a měl
3 5-tisícový žetony a 200-kový a já povídám, kdybych měl chloroform, no tak jsem byl bohatší od tadyhle toho a to by říkal, tady byli gangstři teda. No a Jaromír, ten byl, byli jsme z toho tak zblblí, že tenkrát tam byl s Ivou Kubelkou, no Kubelkovou a že nás vyvedli zadem, 2 mrtví, 100 zraněných tam bylo. A Jarda místo Ivy Kubelkový držel za ruku mě a chránil jsem ho i tam, protože Štěpánka tam byla moje žena se mnou a ta si říkala, mě řekla, ty chráníš Jardu a co já? Já pám, já musím jeho a kdybych to náhodou odskákal za Jardu, on se o tebe postará. No ale dobře to dopadlo, no, tak vědí, že... Jenom, jak jsme se bavili před vysíláním, tak dokonce si mě potěšila tím, že mám něco společného s Jaromírem Jágrem a takže oba nejsme úplně zběhlí v nakupování, že to nebyla příliš jeho silná disciplína, tak jak to měl s nákupy? Tak samozřejmě muži se rozdělují, my ženy to máme jako v krvi, že milujeme nakupování a u mužů je to asi tak 50 na 50 nebo tak zhruba a on patří do té skupiny samozřejmě, že úplně to nakupování není jeho šálek kávy. Takže se chodilo nakupovat maximálně 2x za rok, vždycky jednou před zimní sezónou a potom na konci sezóny, že jo, většinou už pak někde na dovolený. A to byly vždycky několikahodinové nákupy, aby se zase nakoupilo, že jo, na půl roku dopředu. Ale tak zase já ho, ono je to bych pochopitelný a tady Jirka asi potvrdí, že ono jako na ty hokejové postavy to taky není jako žádná sranda sehnat třeba takový džíny, jo. To by člověk nevěřil, že nemůže, jako my ženský, že vlítneme někam do konfekce a nakoupíme si tam, co chceme. Tak samozřejmě on s těma svýma proporcema to neměl tak jednoduchý, ale jo, vždycky jsme to nějak zvládli. A... Jirka se to právě celou dobu tak potutelně uculoval. Máte to stejně, že nakupujete jednou za půl roku? Já to mám hodně podobně, já to mám možná jednodušší, protože za mě chodí nakupovat žena, ona mi to nakoupí, přinese mi to domů, já si to vyzkouším, když mi to není, tak to jde vrátit. Takže já to mám v tomhle ohledu jednodušší, já jsem za to rád, protože já patřím mezi těch 50%, co teda nerado nakupuje. A jak to měl Jaromír s nakupováním? Zeptáme se toho nejpovolanějšího Lubomíra. No tak já, když potřeboval, já jsem chodil nakupovat s maminkou. To bylo mě, Jarda byl nespavec doopravdy, já jsem to už několikrát říkal, v 1 hodinu ráno mě říká připrav kolo, jo, a dal si tam takovou zátěž, že já to neušláp dvouma. No a jinýho by to zlomilo, druhý den hráli a jemu tohle. A když jsem jako to vydržel s ním, pak na trénink, ne, před tréninkem, před zápasem, tak jsem přijel a máma povídá, Čužáčku, budeme nakupovat. Já pám, tak já si nevorazím doopravdy, protože... Diety nikdy moc. Ne. Tomu nešlo mu to, no. Lubomíre, nějakou dietu teda nevypáčíme z Jaromíra, nějaký osvědčený typ. No, tak měl rád dieta, dietu, ne, on... Ne, to neměl. Ne, nežil dietně. Žil normálně jako každej tadyhle v tom. To jako si na něm cením, protože nikdy nespich a aby vyhledával, já nevím, ty americký jídla, tak taky samozřejmě je jed. Ale byl navyklý a jak Inunka dostala potom tu formu, no tak už dělala mu tadyhle ty český jídla. No, teď to je krásný. Ale na svíčkovou jsem si teda nikdy netroufla. Ne, netroufla. Rajskou jsem se třeba naučila od manželky Martina Straky. Mm-hmm. Fantastickou, měla skvělý recept, tak to jsem taky vařila ráda. Ale na svíčkovou jedinou jsem si teda nikdy netroufla. A já jsem dělal taky u Rosývalu. Pamatuješ si to? Guláš. Vždycky potřeboval nějakou jako buchtu, ať už... Ano, a to uměla si, dobrou. To, ať už bábovku nebo nějaký perník a měl rád ty suchý, prostě bez jakýkoliv náplně. A to si myslím, že pořád jako zůstává a... Tomu zůstává, on je takový, on je, prozradím na něj, ono to není asi tajemství, že je takový konzervativnější, takže on, když si něco oblíbí, tak to má rád jako vlastně dlouho, není člověk, který by rád experimentoval a hledal něco nového, takže... Dal si, Jirko, takhle Jaromír třeba i mezi tréninkama bábovku nebo o zápasové pauze? To
Já si myslím, že ne, já si to teda aspoň nepamatuju. Samozřejmě byly zápasy, že se hrálo několikrát prodloužení, tak to se do kabiny nosila pizza, tak to si dával určitě taky, ale jinak, že by si nosil bábovku do kabiny k zápasu, tak to rozhodně ne. Ještě miloval Tatranky, tak nebyla tam třeba tenhle zdroj energie? Tak on si je nechával vozit z Čech, když někdo jel na návštěvu, tak dostal zadání, že musí přivést, takže když se přišlo k Jágrům, tak tam měl pořád Tatranky na stole. Nicméně to sladké, asi každý novinář potvrdí, že Jaromír vždy zmiňoval před sezónou, že musí zhubnout nebo schodit nějaká ta přebytečná kila. Bylo to taky u vás i takhle, že jste ho třeba v tom nenechala a jako šli jste do toho spolu, teď teda bude ta předsezónní dieta? Ne, to si úplně jako nevybavuju. Tak on tím, že to jídlo měl rád a nikdy nedržel žádný diety, že měl takovou, že měl rád tu pravou českou stravu, i ty knedlíky, ty omáčky a tak dále, plus to sladký, ty buchty. Jenomže samozřejmě v sezóně měl obrovský výdej, ať už na tréninku nebo v těch zápasech. A samozřejmě, když přišla potom to volno, tak už ten výdej nebyl takový a stravoval se pořád stejně. Takže tím pádem tak musel přidat zase ten výdej spíš. No. Já se nemyslím, že by nějak extrémně držel nějaký velký ukázat. Diety. Ale jak vnímáte Jaromíra jako přítele vy? Já. Jaromír je moc hodný kluk. Já jsem rád, že jsem doopravdy, ještě teď jsem vedle něj, ale už ne tak napřímo. Já jsem byl 15 let vedle něj. A nesmírně si toho vážím a cením, protože být vedle tak velikýho hráče a člověka. Já jsem mu dal mnoho i dobrých rad, to ví Ina, že jsem doopravdy tady v tom takovej pozornej. A Jirka tady mě to může potvrdit, že jsem vždycky rozdával úsměv a dobrou náladu i celému manšaftu. Tam bylo 7 Čechů, nebo 8 Čechů. No. Takže jsem na to pyšnej, že jsem tam byl, no a už mám taky leta, takže jsem složil ještě mimo knížky 4 CDčka, Špinarová Věruška mě křtila 2 a napsal jsem teďka k 77 nám, jsem napsal básně psané hokejkou. No a je tam šíleně moc básniček, ale když už mám slovo, já jsem takovej, že nerad si ho, jo, aby mi ho někdo bral, ale 15. teda má Jaroušek, 15. má Katka Neumannová, taky musím popřát. No a jsou ještě Jiřinky, to je krásný, že jo, tak těm bych chtěl taky popřát. No a chtěl bych popřát všechno nejlepší, především všem lidem, protože já mám lidi rád a nejvíc mám rád Kladno a svoji rodinu a Kladeňáky. No a to je tak všechno a můžu teďka, co jsem napsal. Já určitě vám v tom nemůžu zabránit, si spíš myslím. To je potřeba, tak dovolte, aby jsem Jaromírovi poslední básničku, kterou jsem mu složil. Co ti více mohu přát, stále máš a měj život rád, slavíš krásných 50. Jsem a budu stále po tvém boku, i když mě pohasíná jiskra v oku. Pamatuj si stále moje slova, vlídnost, radost, pokoru. Prosím tě za všechny fandy, dostaň Kladno nahoru. Krásně. No. Já si myslím, že můžu mluvit za všechny, že jiskra v oku vám rozhodně nepohasí, nába naopak. No. Ale tak nějak mě napadlo, Ino, složil vám někdy Jaromír básničku? Je to tak. No, měl jsem krásný výhled. Já to musím taky prozradit, oni nemůžou otvírat okna. Tam, jenom takhle. Tak bylo to v tom 22. patře. Takže tam opravdu. To nešlo, ak vím, že jsem si tam i jako zapálil jako a vypouštěl jsem to tou mezírkou, jo. Ale mě to pomáhá, já jsem složil i písničku Cigaretu, že jo, cigareta je milenka, také kamarád. Vím, že je to nepěkné, já však kouřím rád, což je pěkný, no. Takže, ale soukromí, já se musím mu zase do ložnice nevlézt, že jo? O tom nic nevím. O tom nevíš, no a když tak aspoň jsem hlasitě klepal a zpíval jsem, že jo, kdyby náhodou, no ale ne, dodržoval jsem to, proto to tam ten náš vztah vydržel takovou dobu
Akorát mě to mrzí, to že mě to... nevypadalo, že jsme žili ve třech, jo? Tak... Já by... Ne, vlastně. Prostě jsem to pochopil. Luba, ne, to ne. Luba nás tam v New Yorku často navštěvoval a vlastně... Dřív, než jsme spolu vlastně začali chodit s Jardou, tak to byl vlastně obrovský byt na tom Manhattanu, který dřív vlastně, protože to mělo několik ložnic, tak dřív tam vlastně Jarda bydlel s Petrem Průchou a vlastně ve chvíli, kdy jsem tam přijela do New Yorku já, tak celý ten byt jsme měli pro sebe, takže tam bylo spoustu prostoru a vlastně to bylo do tvaru, do účka, takže to bylo naprosto jako oddělený, že jsme o sobě ani nevěděli. A myslím si, že jednu dobu tam byl s náma snad přes měsíc nebo dva. No já jsem byl tam dlouho vždycky, no, vozil jsem tam ještě. Na dlouhý návštěvy. Na dlouhý návštěvy. Ale, že vás přerušuju, pane moderátore, Jirka to potvrdí, teď se vrátím k Pittsburghu, jo. Když jsem tam přijel poprvně, tak mě říkali to Vírka, mě říkali prezidento Čeko, jo, protože já jsem takovej, že jsem to rozdával, jo, uměl jsem se 20 slov anglicky, máma mi vždycky říkala, Čužáku, jak je to možný, ty máš 20, umíš 20 slov a já umím anglicky a nedomluvím se a ty se domluvíš. No ale internacionálně. No a přišel jsem tam, se slíkali jste se napřed, že jo, Jirko, a pak do výstroje. A já jsem tam přijel a teďka tam měli ty štádla, že jo, a tam měli ty cedulky a tam byl Kasparaitis, Francis, Barasso, Jágr a vedle Jágra Volno. Já to nemůžu takhle nechat. Tak jsem šel do toho Byra a napsal jsem tam Rys Lubomír, 19, kterou jsem nosil na kladně. A celou tu dobu, co byl Jarda v tom Pittsburghu, jaký nikdo nesundal, říkali, to přijde asi nějaký borec. Takže to jsem vás narušil trošku. Ne, to vůbec ne, to klidně narušujte. Nicméně obrovským tématem u Jaromíra Jágra byla